Ladislav Pokštefl, zvaný Šrek. Takže opravdu to nejtěžší, ale zásadní na začátku je fakt si udělat v hlavě jasno, že to chci a co chci a počítat s tím, že tomu prostě ten čas budu dávat. Nebudu se trápit, nebudu trpět, pokud nechci všechno hned, nebo pokud to nechci moc rychle, ale musím v tom vydržet a musí to být prostě rozhodnutí na dlouho. Na zbytek života, řekl. Dobře. Tak se rozhodnu, vyboxuju si ten čas, dostanu do hlavy to, že chodím, aspoň dvakrát týdně, teď najednou zacítím tu změnu. Líp se mi dýchá, nebolí mě záda prostě, když sedím u stolu, nebo míň aspoň bolí ty záda. A ještě mám ze sebe dobrý pocit. To přijde taky. Obzvlášť u chlapů, jako najednou, kurník, to tělo se zas nějak hýbe. Jako. Takže já chci cvičit víc. A pětkrát do týdne. A sám si ještě do toho vložím něco. Je to dobře? To už, jak jsem říkal před chvilkou, tam jde o to, že když to zobecníme po těch 2,5 hodinách toho úvodu těch, po těch procházek, zalíz do toho fitka a tam začít vlastně pracovat na tom jádru toho těla. Tam už to může být zase, každý člověk to má jinak. Pro mě ideální 3x sejdnu, minimálně nějakých 45-50 minut a pracovat tam na takový ty všeobecný tělesní průprave. To znamená všechno zdvihat celým tělem, neříct si, já chci mít velký biceps, nebo já chci mít velký bench press třeba. Ale aby ta síla byla, to víš sám, že mám rád se všema lidma, co pracuji, aby ta síla byla opravdu v celém těle. Může to člověk zvládnout sám? Že si řekne prostě, já se podívám na YouTube, podívám se na internet, jaký tam ty cviky jsou a budu si to sám všechno řídit? Tam je důležitý, pokud je to nějaký bývalý opravdu sportovec, který v mládí sportoval, pak biznis, prostě rodina, neměla to čas a teď se k tomu vrací. Takovýhle člověk to tělo zná svoje a ví, co na něj funguje. Ví, že běhal, ví, že chodil do posilovny na svou přípravu kondiční. On to spojí s těma novými poznatkama, co jsou. Některé videa nejsou bez špatný na tom internetu. A je schopen jakoby si to nastavit. Dejme tomu sám. Jo. Ale člověk, který opravdu si řekl třeba ve 40, já nechci od 40 chřadnout prostě do pozbytek života, ale chci se fakt něco dělat, tak by měl toho odborníka oslovit, který ho vlastně provede tou cestou k tomu, co on chce. Já totiž za sebe musím říct, že vlastně jsem k tobě začal chodit na cvičení, to už je 10 let snad. To už je 10 let. Když jsem se vrátil z Grónska a já bývalý sportovec, navíc po přechodu 600 km Grónsko, jsem si připadal, jaký jsem Robocop a po prvních 3 tréninzích jsem prostě byl úplně hotový. A zpětně viděno, za sebe můžu rovnou říct, že já bych si to nedokázal takhle postavit, to cvičení. Takže mě zajímalo, ale nejseš kategoricky proti, že pokud člověk se zná, že tak může prostě najít tak na netu může, věci, který, ve kterých se zorientuje. Tak může. Protože ty vlastně, ty tím, že jsi chodil ty výpravy hodně, tak jsi přizpůsobený se byl na určitý druh týhle extrémní zátěže v té chůzi. Ale vlastně, jak jsme začali cvičit spolu, tak jsme tam právě se vrátili na ten úplný začátek. Zpevňovali jsme jádro. A začali jsme pracovat vlastně s tím jádrem toho těla. A postupně jsme do toho dávali ty kondiční prvky, aby se byl vlastně na ty svoje další výpravy připravený. Proto se byl z toho úplně jako vyřízený ty začátky samozřejmě. Jak jde k sobě hubnutí a cvičení, jako zvyšování svalové hmoty? Svaly jsou těžší než tuk. Takže člověk mnohdy bude mít pocit, že sice tuku ubylo, ale na váze to vidět není. Jde to spolu, jde to ruku v ruce, anebo spíš by si on člověk říct, tak teďka hubnu a svalovou hmotu vyloženě budu budovat později? Hele, jde to, tyhle ty dvě věci zase, jako v podstatě nemůžeš moc jako oddělit. Můžeš to oddělit tréninkově, můžeš chodit ráno do posilovny, cvičit tam s těma váhama, nabírat, když to řekneme, nabírat ty svaly. A odpoledne si můžeš chodit zase ty procházky, můžeš si chodit na to běhání a tam si můžeš pálit ten tuk. Nejde to udělat, dneska je jako hrozně moderní cvičit, za tu hodinu stihnout vlastně úplně všechno. Jak vlastně nabrat svou hmotu, tak spálit ten tuk. Jo? Je lepší vždycky to vlastně udělit a orientovat se na to, že buď chcete nahubnout ten tuk, což jde ruku v ruce s tou nápravou té stravy, tím samozřejmě zhubneš, ale zase třeba ztratíš nějakou svou hmotu, že budeš v tom kalorickém deficitu. Ano, jo? Ano. Takže tam pak zase je právě dobrý ty tréninky rozdělit, jeden trénink mít na to hubnutí, druhý trénink mít na nabírání svalové hmoty, v ten den třeba i víc jíst, aby se ty svaly mohly opravit v té regenerační fázi. Jo? Nejde to vlastně dělat, jako bys řekl, tak teďka já naberu za svaly a zároveň vlastně zhubnu. A to, co je pro tebe vlastně ta nejlepší míra, hlavně ženský to řešej, najednou přijdou a řeknou, já oblíknu tu sukni, já oblíknu ty kaloty, ale jak je to možný, teď já mám o 5 kilo víc,
než jsem měla předtím. Ale ona to vlastně má v tom svalu. Takže to tělo bude paradoxně těžší, ale bude líp vypadat, bude se samozřejmě líp cítit a bude mít logicky vlastně méně tuku a víc svalu. Ale bude těžší. Jo. Takže nejlepší je si na začátku říct třeba fajn, chci trochu zhubnout, protože prostě teďka po Vánocích to je moc, abych držel. Většinou je to o tom hudí, ano. A doplavek samozřejmě. Doplavek. Velká věc, hudí doplavek. To zase budou reklamní kampaně, všechny možný. Takže si říct fajn, teďka chci zhubnout a jenom si v hlavě vytvořit jako myšlenkový mentální prostor na tu aktivitu. A pak, až jsem na té váze plus minus, na které jsem chtěl být, tak tam pak si říct, tak a teďka jdu stavět formu nějakým způsobem. Teď si řeknu, jo, protože vlastně s tím hubnutím, když člověk vlastně hubne, tak nemůže mít samozřejmě tak náročný ty fyzické tréninky, jo, protože nemá na ně dostatek energie. Potřebuje vlastně spálit tu svoji tu hmotu. Pak teda zjistí, že já bych jako by rád nějaký svaly. Jako to břicho už dobrý, něco jsem jako zhubnul, ale rád bych nějaký svaly. A samozřejmě čím víc zase ten člověk potom těch svalů nabere, tím líp se tomu tělu vlastně ten vlastní tuk spaluje. Takže to potom je trošku i propojený ten efekt toho nabírání ty svalové hmoty a toho spalování toho tuku. Dobře. Teďka vyloženě jako partie těla, chlapi, ať je tam rampa, ať tam jsou bicepsy, že jo. Tak se normálně vybere cvičení, na ostatní se dlabe, na tohle se člověk zaměří. Ne, jde to vždycky, to musí, a to víš i z těch našich tréninků, vždycky to musí vycházet co jádra. Takže já preferuju to, že vždycky tam musí v tom každém tréninku být cviky na to jádro toho těla. Většinou ve fázi toho rozcvičení, rozběhávání, potom různý, víš, jak děláme ty výdrže a tyhle věci. A potom se zaměříme na tu periferii. To znamená, ano, chceš mít, zase to nejde mít takovýhle ruce a takovýhle nohy, no, ale jasně chci, když to řeknu, nafouknout ten vršek, tak ano, dá se víc cviků vlastně na tu partii, kterou chci mít větší nebo chci mít prostě namakanou, tak těch cviků samozřejmě logicky musím dát víc. Ono vlastně, aby toto tělo vůbec uneslo. Já xkrát vidím fakt chlapa, který sotva se vleze do dveří, ale bolej ho záda, problém má, protože ho ten aparát, který si vybuduje, taky něco váží. To je právě o tom, že vlastně spousta cvičenců je takových, že jsou to ohromní chlapy. Mají prostě hrudník obrovský, bicepsy, vlezou vlastně na tu benchovou lavici, vytlačí tam 150, 180 kg klidně, jo, ale vlastně to tělo je, když to řeknu odsaď, takhle. Ano. Tak vlastně se na něj podíváš odsaď takhle, většinou vlastně, aby tohle to zvládli, tuhle váhu, aby vůbec utahli, tak tam jsou většinou velký břicha, že vlastně oni to vyžaduje velkou míru energie tohle vytlačit. A vlastně, když mu dáš třeba něco uběhnout, nebo ho dáš rychle výjít do schodů, nebo dáš mu něco z kondičního cvičení, třeba co děláme spolu, nějaký právě to celotělové zapojení, tak ten člověk jako úplně je marný, úplně skolabuje, než by se mu jako fláknul, ale nedá to, protože prostě to netrénuje. On trénuje jenom ten těžký bench press, aby tam byl ten hrudník, aby tam byly ty ramena, aby tam byly ty ruce. Oni vlastně na tohle to ten člověk zapomene. A vlastně vůbec, protože ono to hlavně nebaví. Víš, to ty cviky oni moc zábavní nejsou na to jádro toho těla. Jo, ty balanční věci, prostě ty výdrže různý, mytání tam různě rukama, ono to ty chlapy nebaví. Takže člověk si, to, my tady vlastně říkáme strašně nepříjemné věci, no povídej. Další vlastně, že ti to musí bavit, jo. No to je ono. Jo, a to prostě ty chlapy to časem jako tak, že i když oni se projdou nějakým takovým obdobím, počátečně, jak jsme se bavili, tak ono je to pak už jako nebaví. Jo? Dělat nějak furt, jako to já, proč to mám dělat, jako mě ty záda nebolej. No. Jo, takže to se nesmí opomíjet. A to víš moc dobře za 10 let, co to děláme spolu. Nesmí tam tohle to prostě nikdy chybět. Pravda je, že mě se úplně změnila kinetika běhu. Já když běhám, tak vlastně ta dynamika toho běhu vychází už z úplně jiných jako pohybů a z jiných částí těla, než vycházela před těma 10 lety. Takže používat svaly, prostě, který člověk vůbec nevěděl, že má. No a i to tělo vlastně jde celý najednou, že prostě ta kinetika celého trupu to tělo posouvá dopředu, což se předtím zdaleka tolik nedělo, to je pravda. Tak a to je to, co já říkám, že vlastně vždycky tam musí být to tělo jako celek, silný, a pak může, jako jestli si chce přifouknout ty ruce, tak je jako přifoukneme. Když to ten člověk chce, tak proč ne? Ale nesmí to být kontraproduktivní k tomu, co jsem s ním vlastně doteďka vybudoval. Takže já to rozetnu. Člověk musí si na začátku fakt jako rozhodnout a podle toho přijmout dvě dost nepříjemné věci. Bude to trvat dlouho, týdny, několik málo měsíců, než začne razantní změna. Ta změna je cítit po 14 dnech samozřejmě, když člověk cítí líp, ale opravdu velká změna, to budou měsíce. A ještě, že prostě budu hold muset cvičit a posilovat i partie, které mě nebudou bavit, ale hold
aspoň na začátku to musím vydržet prostě. Tak na tom potom je ta cesta vlastně toho trenéra, mm-hmm. který se na tebe naladí jako klienta a vlastně provede tě i těma nepřímýma cvikama, mm-hmm. který tě nebaví, prostě, ale jsou nutný, mm-hmm. a zabalí tě do toho tvýho tréninkového plánu, který a má... A přidá tam něco, z čeho budu mít radost během toho přesně cvičení. Tak. Jo, něco, co ti zaměstná hlavou, něco, co ti ježišmarja, teď zase 50 tohle. Mm-hmm. To víš moc dobře, no, že? No jo, přesně, teďka, takže potřebuji nějaký to jsme to úplně spolu vlastně předělali, dostali jsme se taky do fáze, kdy to prostě nešlo, nebavilo tě to, nezlepšoval ses prostě, práce mm-hmm. si měl hodně. A teďka vlastně si myslím, půl roku, rok, tři čtvrtě jsme to vlastně úplně změnili, zaměstnali jsme tě vlastně tohle úplně jinak, máš tam úplně všecko mm-hmm. a vidíš to sám i na dnešním tréninku, jde to pomalu, to jde zase nahoru. Mm-hmm. Jak tvoje fyzička vlastně, tak ta tvoje síla. Co řekneme ženským? Ženský chtějí asi zadek posilovat. Zadek, jasně. Prsní svaly možná, aby měly pevnější držení, nevím. Zadek, břicho. Zadek, břicho. Hmm. Tak to je... Ach, štíhlí svaly na ruku. Takže holky můžou cvičit sami. Tam nehrozí, že by to nějak přetáhli, přehnali, nebo holky taky? Holky nemůžou cvičit sami, protože holky zase vlastně... Oni chtějí zase ten zadek. To znamená, že oni vlezou na ty stroje, říkám tomu gynekologii, jak tam jenom roztahují nohy. Jo, dávají, vlastně, že tlačí stiskem nohou. Od sebe k sobě a vytvoří si tam zase, to je opak třeba chlapů, kteří si udělají tu obrovskou svalovou hmotu na těch ramenou a na těch prsou a na rukách. Tak ženský si vlastně udělají to samý na zadku, na stehnech. Mm-hmm. A vlastně je tam ta samá disproporce. Takže mají slabunkej vršek, slabunký ruce, nemají tam zádový svaly, jsou ohnutý prostě, že jo, vystoupí dopadky. Ale je tam teda, dejme tomu, třeba pevný zadek a pevný stehna. Mm-hmm. Protože stejně jsou třeba spokojení, že mají pevnější zadek, ale bolí je záda. Jo. Jo, stejně sedí, starají se o děti, že jo, tohle, nákupy nosej, taky se to bolí zase záda. Mm-hmm. A to je zase takovou ženskou zase u mě najdeš vlastně na tom tréninku, protože občas bolí něco každýho samozřejmě, jo. Ale nemůžeš tam vytvořit prostě takovouhle disbalanci, že bude jenom silný zadek, jenom silný nohy, stejně jako u chlapa nemůžeš prostě dělat tohleto. Celý dělo. Vysvětlit mu, a pokud to ten člověk takhle dělat nechce, tak já mu jako nemůžu pomoct. Jasně. Vystouplý lopatky, z čeho jsou? Co má člověk ochablý, když má tak jako... Mezilopatkový svaly, který vlastně ty lopatky drží a je to z toho, že vlastně většinou pořád vlastně jenom sedíme. Nejsme schopni se narovnat. Jsou většinou zkrácený prsní svaly, jsou takový protahovací svaly, kde to opravdu tahne, takže řešení je protáhnout ty prsní svaly a posílit vlastně ty mezilopatkový svaly. Jo. Člověk většinou, tohle říká s tomu horní skřížený syndrom, s tomu říká, jde to do kříže, jsou zkrácený prsa a na druhé straně to oslabený mezilopatkový svaly. A tím vlastně, jak je člověk neustále furt ve stresu, tak stresová reakce těla je vlastně zakrýt si hlavu. Jasně. Jo, takže vlastně, ať když jakkoliv o tom člověk vůbec neví a vlastně sedíš a máš... Jo, a ještě pořád, holky s těma zamotanýma nohama, jak často sedí úplně překroucený nohy, jasně. Takže veškerý oběh, prostě krevní, všecko prostě mají tělo přes sebe. Pojďme k tomu. Nějaká denní pohybová hygiena. Kdy vstát od stolu, jak často, co udělat, jak se pohnout, aby mě správně cirkulovala krev, aby to prostě bylo pro to tělo v pořádku. Hele, na tohle zase je dobrý. Ty lidi, co začnou takhle cvičit, tak zase dneska je to ideální si to fakt dát do toho mobilu. Mm-hmm. Dal bych si tam třikrát za hodinu prostě upozornění, vstaň, zvoní ti to vedle tebe. A jenom, že ty vstaneš, přesně takový ten pohyb, jak jsi udělal ty, protočíš si ty ramena, půjdeš si minutu, dvě. Stačí třikrát do hodiny, minuta, dvě, prostě trošku, abys nebyl v té stejné pozici. A když si to nedáš do té upomínky na ten telefon, tak to nikdy neuděláš. No, jasně. Kolik pít? Hodně se diskutuje o tom, že ledviny snesou jen určité množství vody, člověk by to neměl přehánět a proti tomu zase zavodnit, jak správně? Já to dělám u sebe, že je to podle pocitu nutkání na záchod. Mm-hmm. Jo, to znamená, přijde třeba ženská, která prostě nepije, vypije ani ne třeba necelý litr. Za celý den, je to úplně běžný. Jo. A ještě do toho pije kafe, který tě vlastně odvodní a já jí najednou řeknu, že mám pít 3 litry, ne. To v životě nedá, že jo? Takže vlastně, když se začínáme, když půjdeme do toho jeho životního stylu, tak zjistíš třeba, že pije ráno, v poledne, večer kafe, mezi tím dá další 2 kafe, tak já jí řeknu, a pijete k tomu kafe vodu? Ne, nepiju. Tak začne pít, jak před kafem, tak po kafi začne pít víc vody, jo? A začne se postupně třeba po trojce, za dopoledne, po trojce, za odpoledne se začne přidávat. A to tělo se takzvaně zavodní. Jo, protože když ty ledviny to samozřejmě zpracují a všechno to vyčuráš, když uděláš velký skok z litru na 2 litry, na 3 litry. Jo? A tohle to opravdu u tohohle jde o ten pocit vůbec ne žízně, jako,
můžeš mít klidně žízeň a nemůžeš mít dostatek vody sobě. Ano. Ale jde tam vlastně o to, jak často chodíš na ten záchod. A jak často bych měl teda chodit na záchod? Ale zase no, jak často? Pětkrát denně třeba? Jo, jo. Co s jídlem? Už jsme se bavili o tom, že by si člověk měl začít všímat toho, co jí, tak pojďme si říct, co by teda měl jíst a co by teda jíst měl jako málo, co by měl upozadit. Čím jednodušší ta strava bude, z hlediska zpracování, tak tím víc by jí měl jíst. Takže nevařený věci? Jo, to jasné, ale myslím takový už ty rafinovaný věci. Balený věci prostě, to, co máš udělaný, ty jídla takový v té krabice, ty krabičkový jídla rychlý. Tak, nemyslím krabičkovou dietu, jo, to je dobrá věc. Jako, aha. Jo. Ale McDonaldy prostě, hodně odcukrovaný věci. Nějaký buchty takový, ty opravdu už jako, co se úplně kouká ta chemie. To jako nevyužiješ jako energii. Tak co zeleninu syrovou, vařenou nebo udělanou v páře, maso na grilu s minimem nějakého prostě tuku okolo, prostě čistý jako přírodní věci. Co řekneš lidem, kteří mají rádi sladký? Já mám rád sladký. Jde o to zase z jakého zdroje. Pokud máš rád opravdu hodně sladký, hodně sladkýho, zkusit to vyměnit za ovoce, ale zase tím ovocem se spíš krmit dopoledne, nějakou 2, 3, 4 hodin. Zase nejíst to moc večer, co má člověk na to nejvíc chuť, že má čokoládu večer třeba. No. A postupně zase máš zase chuť hodně a sladký, něco ti v tom chybí. Ale jde to přesunout přes den. A ta chuť přichází, že teda něco chybí. Takže... To je právě to hezký, že ty vlastně v té úvodní fázi si akorát to, co máš rád, přesuneš jinam. Jasně. Ale jíš to dál. Ano. Ty si to nezakazuješ. Když to chceš udělat za ty 3 měsíce, tak si to prostě musíš zakázat. A za ty 3 měsíce z toho života nic nemáš. Jasně, ale tak hlavně taky ty 3 měsíce jedu v nějakým provizorním režimu a říkám si ještě 14 dnů a konečně se najím a tím pádem pak za další 3 měsíce je člověk zpátky tam, kde byl. Ne, ještě hůř. A většinou ještě hůř. Protože to tělo opravdu většinou na těch rychlých programech pracuje právě opravdu na prostý nouzi. Jo. Takže ono stejně je nastavený na nějaký určitý množství kalorií, který potřebuje, který mu člověk za ty leta vytvořil a pak tam stejně hnedka spadne. To je důležitý vzkaz. Člověk, když cvičí a hubne, by neměl trpět. Neměl by trpět. To je důležitá věc. Tak přesně tak. To měl by se u toho, to je ono, jak jsme se říkali o té pozvolné změně. Ty bys to měl dojít opravdu pozvolně a musí tě to bavit, i když to jsou ty cviky, které, ať jsou to cviky, které tě nebaví, ať je to jídlo třeba, které tě nechutná. Ale musí tě to, zase to musí být zabalení mezi ty, co tě baví a co ti chutná. Dobře. Jo, protože když tě to dlouhodobě nebude bavit, budeš se do toho nutit, nebudeš to dlouhodobě dělat a v tom případě to nemusíš dělat vůbec. A jsi v takovém klasickém milu. Tady jsem nahoře, tady jsem dole a vlastně tady jsem se přinutil, tak jsem to chvilku vydržel, k ničemu to vůbec tenkrát, tam ten rok, to jsem na tom byl dobře. No teď vypadám takhle, no jako. Já už to nedám. A to je na part, to je k ničemu samozřejmě, to je potřeba to dostat. Já už to nedám. Mě jde o to, ale mě zajímá, jak bude ten člověk vypadat a cítit se ve 40, v 50, v 60, v 70, v 80. Ne, jak bude vypadat za půl roku. Jo. Sám běhat tím asi nic neskazím. Pokud se nesedřu prostě úplně jako 3 kiláky, 5 kiláků. Nejjednodušší věc prostě změnit, začít tu chůzí, přidat se rychlou chůzi, pak si přidat ten indiánský běh, že chvilku běžíš, chvilku jdeš, zvětšíš si tu kapacitu těch plic, potom postupně něco uběhneš, zjistíš, že tě baví běh, ale trošku tě přece bolej ty záda, tak zase půjdeš si zpevnit do té posilovny to core, to jádro, abys mohl vlastně běhat víc. Teďka je i ta doba těch náborových akcí do všech možných těch velkých tělocvičných center. Jak poznám dobrého trenéra? Na základě toho úvodního pohovoru. Co ho o mě zajímá, co se ptá, co si toho trenéra musí zajímat nejenom ten tvůj cíl, který ty chceš ukázat. Což si myslím, že v hodně případech právě přijdeš tam, prostě velká fabrika, je tam ten trenér, ten ti řekne, že to slíbí, za 3 měsíce bude to takhle vypadat. Ano, on ti tam jako nepochybně každý stravovací režim, který máš, různý diety, keto diety, každý tenhle ten režim bude vždycky fungovat. Nemá smysl se přijít, jestli ketonová dieta lepší než sacharidová dieta, jo? Není. Každý ten režim vždycky splní to, pokud se nastaví, vždycky splní to, co vlastně se po něm chce. Ale krátkodobě. Dobrýho trenéra, podle mýho názoru, by měl zajímat právě, jak jsme se zase vrátili na začátek, celý ten tvůj život.
To znamená, ty se musíš svěřit na začátku, je to takový víš, prvně, ale musíš se říct, jaký máš život prostě, jaký máš ten denní režim prostě, kolik by si byl ochoten za udržení svojí, dejme tomu životní pohody, tomu věnovat. Času. Času. Zpočátku teda přemýšlení o té stravě a vlastně kolik jsi schopný věnovat teda tomu pohybu. A na základě toho by ti měl říct, co vlastně vůbec je reálný pro tebe. Že pokud ty mu řekneš, já si ježišmarja, ráno vstanu v 5 a přijdu domů v 11 a takhle to mám prostě 5 dní v týdnu a ten člověk ti řekne, hej, to není problém, prostě to dáme. Tak je to divný, 3 měsíce. Tak 20 to bude stát třeba. Jasně. Jo? On ti to, proč by ti to neslíbil, že on ti to slíbí. Jo, jo. Vydrží to měsíc, vydrží to na měsíce, tak nějak něco z toho bude aspoň. Pokud on není schopen převzít za tebe odpovědnost v tomhle tom, že to je i jeho role, že to není jenom, že ty potom přijdeš a je, no a měl jste tohle, no to jsem nedělal, no. Víš, že ti řekne nějaký režim, jo, a který stejně si uvědomuje, že není pro tebe režim celý, jasně. Absolutně reálný prostě a pak jenom, když tě zváží třeba nějaký tý váze, během finanční a podobných přístrojích, tak ti řekne, no vy jste ale nezubnul, no. Vy jste se, myslím, ale nedostal toho fitka. Vy jste nepřišel cvičit. Vy jste si měl tohle, to jste říkal. Vy jste mi to... Tak se nedivte, já jsem vám to říkal. Nemůže ti najednou říct, po nějaký době, po měsíci, po dvou, já jsem vám ale říkal, že to nemáte dělat. To je jeho hra taky. Prostě to je jeho odpovědnost. Jo, já to říkám s oblibou, takže ty lidi, kteří ke mně chodí, mi svěřují v podstatě jedno z nejsíčí věcí, co mají, to je jejich zdraví. Jo, já se tak k tomu přistupuju. A nejde to jako říct, jako já už za 3 měsíce ho neuvidím, možná to dá. A když to nedáš, tak je to potom tvoje chyba. Ale to, že on ti měl říct, že to není v tom tvém rozhovoru, tohle není prostě reálný, uvědomte si to, že to nejde takhle prostě udělat, tak potom je to dobrý trenér, podle mě. Co říkáš na to, když se cvičí prostě všichni, že mají úplně stejné cviky? Tak a to jsem rád, že jsi mi tu otázku vlastně řekl, protože to je cesta, kterou vlastně já jdu na těch svých skupinových hodinách úplně jinam. Úplně vlastně do jiný, co řeknu, dimenze, když to řeknu takhle třeba. Jo? Vyšlo to vlastně z té mojí praxe, já tu trenéřinu dělám skoro 20 let. A vlastně po nějakém čase právě, když pracuješ s tím člověkem na bázi těch osobních tréninků, tak ho právě dostaneš už na nějakou tu úroveň, zvykneš si na ně tohle a ten člověk chce, nikdo jo, nikdo ne, spíš ale víc lidí jo, než ne. Chtějí jakoby v tom nějakou zábavu, chtějí v tom tu socializaci, přitom je to hrozně důležitý. Jo, mít tam nějakou partu těch lidí, prostě ne se vyloženě s někým soutěžit nebo poměřovat, ale ráno prostě přijdu, je, tady ležíš ty, je, čau, hele, my jsme se viděli včera, takhle. Je to hrozně příjemný vlastně právě do té skupiny přijít. Takže jednu část mají klientů tvoří klienti, kteří mají individuální hodiny, a druhou část tvoří klienti, kteří mají skupinové hodiny. A já se s oblibou říkám, že klienti mých skupinových hodin vlastně mají soukromou hodinu ve skupinové hodině. To znamená, že ve chvilce, kdy ty přijdeš na moji skupinovou hodinu, tak každý z těch jednotlivých lidí má svůj tréninkový program. Mám tam maximálně prostě 8-10 lidí, protože víc samozřejmě kontrolovat nestihnu. Jsem už na ty lidi zvyklý po těch letech, takže vím, že ten dřeb dělá dobře, takže u něj nemusím stát, tenhle dělá ten klik taky super, nemusím. A tenhle je nováček, takže u tohohle stát musím. A vlastně ten člověk dostane na tu danou skupinovou hodinu dostane svoje kombo cvičení, což jsou většinou 3-4 cviky, které opakuje ve 3 až 5 kolech, kde si vlastně pracuje na tom svým cíli. Na polárních výpravách, na ježdění na kole. A tohle to je podle mě jediná cesta, jak vlastně udržet jak zájem těch klientů na ty hodiny, protože každý si vlastně pořád zlepšuje jenom to svoje, co má, ale má tam, není tam sám se mnou, jasně. Ale je tam v té skupině. Protože ve chvilce, kdy vlastně je to cvičení, jak se říkal na začátku, pořád stejný, takový ten klasický kruhový trénink, který se dělá ve většině vlastně fitness center. Na jednom stanovišti máš dřep, na druhém máš kliky, na třetím máš sedylehy. A když tam budeš mít různorodou skupinu třeba lidí, která chodí ke mně, že opravdu každý z těch mých jednotlivých klientů skupinových hodin chce něco úplně jiného, tak už by ty lidi, jako proč by potom jako vychodili? No ono taky obrovská výhoda toho, když v té skupině každý má individuál, tak já vidím, že i ten největší robokop se trápí. Tak. Že prostě to přesně není, že jeden válcuje přesně všechny, což je dost demotivující, tak. Ale vidím, že ten narostlý obrovský bourák, co přišel, tak taky dostává čočku a taky si mákne, tak. Byť jede úplně něco jiného než třeba já. Že každý máte to svoje individuální dno prostě a ty cíle nastavení právě úplně jinak a úplně jinde. A vlastně zlepšujete si, upevňujete si ty svoje silné stránky, které máte. Aby tam byly pořád.
A šahneme si vždycky občas do těch taky slabých stránek. Aby vlastně to tělo tvořilo ten celek. To si myslím, že je jediná, což já si tady taky můžu dovolit, protože já nejsem schopen mít na hodině 20 lidí v tomhle režimu. Opravdu maximálně těch 10. A to jenom z toho, že se prostě známe dlouho. Ale vlastně z jednoho člověka ze dvou je postupně těch 10. Jo, tak děkuju. Já děkuju. Díky.